super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se krátce podíváme na čerstvý spoiler od představitele Nicka Furyho, herce Samuela L. Jacksona, který prozradil jednu zajímavou vlastnost o Captain Marvel, která má jednu schopnost, kterou nikdo z ostatních Avengerů ani vzdáleně nemá. Takže pozor na spoilery a jdeme na to. Samuela L. Jacksona jsme naposledy viděli během Infinity War, kde v potitulkové scéně vyslal vzkaz pro Captain Marvel těsně předtím, než se rozplynul. V dvou předchozích filmech o Avengers se hrál daleko větší roli, což je vykompenzováno tím, že se hraje jednu z hlavních rolí v nadcházejícím filmu o Captain Marvel. A o té se právě rozpovídal v jednom interview, na které se teď podíváme. Takže co o Captain Marvel vlastně řekl? Doslova tedy, že je to v podstatě ta vůbec nejsilnější postava, pokud se berou v úvahu jen schopnosti, které má sama o sobě v celém Marvelovském univerzu. Takže pro Carol Danvers a potažmo i herečku Brie Larson to bude doslova bomba být takovou postavou. Tím myslím, že Avengers mají proti sobě opravdu těžké podmínky, což jsme viděli napříč Infinity War. Takže teď potřebují někoho tak silného, jako je sám Thanos. A ve správný moment se dozvíme, jak silná vlastně Captain Marvel je a jakých věcí je schopná. Je to jedna z mála postav v Marvelovském vesmíru, co dokáže cestovat časem, takže... Takže první otázka, co se vám určitě vybaví, je, jestli je to pravda. Nedávno vyšel krátký, v pořadí třetí trailer na Captain Marvel, který více prozkoumával její schopnosti. Viděli jsme delší záběr exploze, ve které byla ještě jako pilotka Carol Danvers a bylo to dost podobné jako exploze zařízení Psych Magnetron, které dalo Carol schopnosti v komiksech. Těžko říct, jestli se tohoto zařízení dočkáme i ve filmu, ale v traileru to každopádně vypadá, že se jedná o výbuch kvantové energie, kterou Carol do sebe nějakým způsobem pohltila podobně, jako třeba Ghost, Ant-Manovi a Wasp, která jako jediná přežila výbuch kvantové energie. Díky tomu by se tedy Carol mohla dostávat do Quantum Realm a cestovat časem napříč Time Vortexy, před kterými varovala Ant-Mana Janet Van Dyne. Takže Captain Marvel by mohla cestovat v čase a Nick Fury ji mohl kontaktovat pomocí speciálního pageru napříč časem i dimenzemi. Po událostech Infinity War by se tak Captain Marvel mohla vracet do časové linie, ze které ji Nick Fury požádal o pomoc a přitom třeba narazit na Ant-Mana v Quantum Realm, zachránit ho a vysvětlit mu podstatu cestování časem, aby byli lépe schopni porazit Thanose. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Dejte mi vědět, jestli je podle vás pravda, že Captain Marvel bude moci cestovat časem a jestli zachrání Ant-Mana z Quantum Realm. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.